Takže čus lidi, já vás zdravím, já jsem Fast.cz. Dneska jsem udělal vlog. Je to vlog tak, to nebo to. A dneska jsem si vzal hosta, kamaráda Nikyho. Takže jsem si napsal 15 otázek na papír. A může mi na to. První otázka. Notebook nebo počítač? No pro mě to je notebook, protože počítač si vzít prostě ten nemůžete nikam, prostě máte furt doma. A radši prostě, pro mě to je notebook. Pro mě to počítač je výkonnější. Kola nebo kofola? Za mě to je kola, protože kofola mi taky chutná, ale kola je prostě taková víc pro mě chutnější, sladší, pro mě to je prostě kola. Pro mě je to kofola, protože prostě mi strašně moc chutná. Blondinky nebo černovlásky? No za mě to jsou černovlásky, protože ty už jsem chtěl kodmala, prostě za mě to jsou černovlásky. Pro mě jsou to ty blondýny, protože jsou hezčí. Windows 7 nebo Windows 8? Za mě to je Windows 7, protože Windows 7 má a prostě jsou lepší, já návrat, prostě Windows 8 jsem ho měl a prostě Windows 8 je takový náročnější na ty a prostě nemám rád, prostě Windows 7. Pro mě je to tak Windows 7. Tablet nebo mobil? Za mě to je mobil, protože tableta si nemůžete vzít někam do kapsy a jestli to musíte mít nějakou maxi kapsu, prostě pro mě to je mobil. Pro mě je to taky mobil. iPhone nebo Samsung? Za mě to je Samsung, protože jako já jsem jednou měl iPhonea a jednou spadl název na celý se rozbil. Celý display byl úplně prostě ruplej všechno, prostě za mě to je Samsung. Samsung. Pro mě je to ten iPhone, protože je lepší a zase jako když vám jenom spadne, tak hned se rozbije, ale prostě pro mě je lepší. Auto nebo motorka? No za mě to je auto, protože motorka, co mi vraždí, furt jsem zvěřil, motorka, prostě za mě to je auto. Za mě je to stejný, tady jak říkal Fast, auto. Zima nebo léto? Jasný, že léto, protože zimě jako můžete jít ven, ale prostě furt věci se nabalovat na sebe, furt tam a prostě pro mě to léto můžeš víc užívat, s kamarádem na zmrzku, grillovat a chodit v vodě s kamarádama, tak prostě mě to léto. Za mě to je taky léto. Mít hovno v hlavě nebo hlavu v hovně? Tak když to vezmu logicky, radši budu mít hlavu v hovně, než mít hovno v hlavě, radši budu mít hlavu v hovně, než tím debilem budu, co budu jako, chápete? Takže radši budu mít hlavu v hovně, mít hovno v hlavě. Já budu mít taky radši hlavu v hovně, než hovno v hlavě. Neslyšet nebo nevidět? No to radši budu neslyšet a ne nevidět. Radši budu hluchej, ale budu vidět. Čili radši neslyšet. Já taky radši neslyšet, než být svatý. Štěstí nebo peníze? No, za mě to jsou peníze, protože štěstí jako taky, ale prostě za mě to jsou jako víc přednější peníze. Za mě je to štěstí, protože štěstí může tady třeba peníze, nebo takovou lásku. Umět lítat nebo umět číst myšlenky? No tak, za mě to jsou, já bych chtěl umět číst myšlenky, protože aspoň budu vědět, co si ty lidi umě myslí ti druhý lidi. Takže umět to je číst myšlenky. Mě je to taky číst myšlenky. Pes nebo kočka? No, u mě to je pes, protože psa jsem měl, už jsem měl hodně psů, prostě za mě to je prostě pes, kočku, za mě to je pes. Za mě to je taky pes. Mít dotykový mobil nebo tlačítkový? No za mě to je dotykový, protože dotykový mám, a protože tlačítkový moc nemusím, prostě za mě to je dotykový. Za mě to taky dotykový. Facebook nebo YouTube? No, těžká otázka. Facebook a YouTube mám stejně rád, ale prostě o malinku, o trošičku víc mám radši Facebook. Já mám zase naopak, já mám zase radši jenom fakt taky o trochu ten YouTube. Protože co? Protože prostě na Facebooku jenom tam píšete a tady se můžete dívat na něco. Ježíš, jako na Facebooku jsou tam taky nějaký srandy. Dobře, takže to je naše, když se to líbilo, dej like, odběr, koment, či cokoliv, se loučíme a zatím čus. Čus.